V pondělí 13. června se ve fitness centru Dolní Břežany konala tisková konference k projektu Forma do filmu. Řada hostů na místo dorazila v parádně vybaveném partybusu. Forma do filmu je pořad, který mapuje nejenom cvičení Petra Hábaťka a Lucie Vojtové, ale má i charitativní podtext. Kdo to nedá, ten to zacvaká. Jde o sázku mezi Petrem, Luckou a Zuzkou z tiskárny Říčany, že Petr musí své tělo sformovat do konce letošního roku, jinak zaplatí 20 000 korun ze svého nadaci Hvězdy dětem. Pokud to dá, tak je z toho venku a Hvězdy dětem dostanou 20 000 od Zuzky. Kromě samotné formy do filmu byly přítomni i vzácní hosté jako Hana Gregorová nebo Artur Kaiser, který představil nový rodinný film Cirkus Maximum, kde se objeví řada známých herců, včetně Petra. A právě s Arturem Kaiserem v roce 2023 budou točit další film a tam by se Petr měl objevit do půl těla, proto název Forma do filmu. První díl Formy do filmu vyšel na konci května. V dalším díle se můžete těšit na zajímavé lidi, jako například i Aleše Bursu. Tak držte Petrovi a Lucce palce. A pro víc informací sledujte Facebook, Instagram anebo web formadofilmu.cz.